Takže čau lidi, vítejte u dnešního videa. Dnešní video bude historicky první díl Farmingu Simulator 22. Farming Simulator 22 kvůli tomu, že mně přijde lepší než 25 a zábavnější. Budeme hrát, bude to série, budeme hrát na snadnou a můžeme jít na to. Budeme hrát Haut Baileron, jsem to čtu správně. A se nám to načítá 20%, 21, 22. A tady ten díl bude spíš o koupi techniky a pak už to bude to. Možná si něco sklidíme. Uvidím. Ale mohli bychom. Asi. Takže tak. Já to dělám tak, že prodám svoji techniku, koupím pak jinou techniku, lepší techniku pro mě, nebo spíš najmu a pak až budeme mít víc peněz, tak ji budu kupovat. Že máme krásných 547 000, nějakých zhruba. Takže koupíme nějaký základní traktory, 2, pak koupíme jeden velký, tak asi koupíme tady toho 700 Varia, ale toho budu mít na zvířata, toho koupím. A teď už budeme jenom najímat. Takže najmem asi tady toho ňuho. Tak, ještě. No, to je vlastně jedno, já můžu takhle mít 2 traktory, no. Ještě nejdřív se podívám na pole vlastně. Prodám tady to nechci. A čekej. Tak, teďka. Jsem podívat tyku barvu má řepka. Jo. Zelenou, takže já koupím řepku, pojede se daleko na ní. Buď to, koupím tu 11. A sklidíme ji v příštím díle. No, koupím 12. Sklidíme ji v dnešním díle. A nebo koupím oboje a prostě to někdy sklidíme. Tak. Teďka víte co? Takhle to nechám a já prodám tohleto pole. A najmu si tady nějaký kombik. Takže tak, lištu k němu. Tak, že teďka nějakou lečku. Koupím, nebo najmu tohohle flígra a okrampeho vlastně můžu. Já se vám černýho. Ale víte co? Já nějaký ten velký traktor vemu tady toho Casey, no. Tak. Teďka jsme toho hodně najmuli, ale to bude jenom na tu sklizeň.
A ještě s tím podvážíme, no jináč. Tak. Jináč. Tak budeme úplně. Tady to bude takový nudný díl, no, ale nedá se nic dělat, to je takový jenom. Prostě musíš něčím začít, takhle to řeknu. Tady to už vlastně není moje pole, no to je jedno. Jsem koupil ty 2 pole tam nahoře, že jo, takže tak. Jo. Tak, musíme tam zacouvat nějakým způsobem. Já a couvání to k sobě nejde. Pojď. Hezky. Tak je to v pohodě, tady ho odpřáhnu. A traktor pošlu tady někam. Takhle ho šoupnu. Teďka kombajn. Ne. Tak, jedem. Jedem. Tak to bude nějak, jestli to bude hůř sestříhaný, tak je to tím, že to je točený na telefon. Měl říct, ale na začátku, no to je jedno. Takže tak. Ale jakož na editora, tak to bude ještě takový, no ale to nevadí. Takže tak. Takže musím. První tady vymlátíme pšenci, myslím, že to je. Na to nekoukal. A pak se půjde na 2 řepky. Ale to nevím, to se půjde. Hele, bude takhle. Bude se pšence a ta malá řepka. Je jeden díl. A pak další díl bude ty vole, já nevím mluvit. To bude to velký pole. Počkej, že jsem bral toho flígra. Jo, on je tady. G. Byla to neví. Kdybyste se mě ptali na co 2 vozy, tak jeden vůz je na takovýhle věci jako. No já to nebudu říkat, aby jsem neprozradil, co se bude dít v dalších dílech. Mám naplánovaný, hele, lidi 3-4 díly. Jo? To vám můžu říct. Ale nemůžu, nebo nechci prozrazovat, co se v těch dílech bude dít. Že pak by to nebylo zábavný. Takže tak. Pojď. Asi tohle bude no, já nejradši New Hollandy, takže já budu jezdit s tím Hollandem.
Že na něj pak koupím závaží. A jaka pojedu s tím Váriem tady. Ten bude samotný. Tak jedem. Já rád jezdím po cestách, ale když to jde, tak, nebo když to jde zkrátit, tak jezdím po polích, no. Ale po cestách to mám radši, no. I když tady to většině trhám na to pole. Takže tak. OK, tak. Jsme navezli tu techniku a je to v pohodě. Takže teďka. Teďka jdu na New Hollanda. A já si myslím, že tohle video můžu ukončit. Pokud se vám moje videa líbí, teď jenom video, ale budou videa, určitě zanechejte like, případně odběr a čau.